Ahoj, chtěla bych vám tohleto video ukázat, jak vařím holubky. Zvolila jsem kapustový zelí, protože se mi líp vaří. A omluvám se za ráčkování. Udělala jsem si takhle ty důlky, jen kvůli tomu, že když se to vaří ve vodě, tak ty listy se pak líp oddělují. Přesně takhle, pomohla jsem si ještě se lžící. Pak tu kapustu nebo ty kapusty dám ještě do hrnce s vodou a dám vařit. Pak si nakrájím cibuli, papriku, rajče a slaninu. Každý to vaří podle svých chuti. Já jsem si zvolila tuhle variantu, protože jsem na to i zvykla. No a pokusila jsem se to nakrájet na menší kousky. Menší už fakt neumím. Tak a když jsem to nakrájela, tak jsem dala vařit rýži, ale jenom aby byla napůl syrová a napůl vařená. Protože vlastně když se vaří v těch holubkách, tak už se dovaří už pak úplně. No, udělám si směs, takže cibuli, slaninu, papriku a rajčata. A tady jde vidět krásně, jak se odlupuje zelíčko. A málem jsem se spálila. Tak a do té směsi přidám tak kilo mletýho masa. Zamíchám to a přidám tam koření, sůl, česnek, protože normálně jsem doma neměla, pepř a papriku. Do toho dám ještě protlak, pořádně to zamíchám, vypnu a přidám do toho rejži, taky zamíchám a směs mám hotovou. A pak to ochutnám takhle syrový, protože to takhle miluju a jsem velký labužník. Jde to i vidět. Listy mám už uvařený a oddělený z kapusty. Jen jsou trošku potrhaný a pak se to hůř teda balí, no, bohužel. No, směs už mám hotovou, i ty listy jsou uvařený a připravila jsem si hrnec, ve kterým budu vařit holubky. A ty špatný listy dám vlastně na dno, protože když se tam vaří holubky, aby se vlastně nespálily. Pak jsem poprosila mámu, aby mě natočila, jak to balím, ale jde vidět asi jenom moje ruka, nevadí. Snad z toho něco pochytíte. Jak jsem říkala, každý to vaří podle sebe, každý to i balí podle sebe a já to dělám vlastně takhle, jak jsem zvyklá, jak jsem naučená já a jak mi to i mě vlastně líp vyhovuje. No, takže takhle si to sroluju a pak ty listy dám dovnitř, ze stran. No, aspoň takhle to jde vidět. A pak je poskládám do toho hrnce. Ale nějaký se hůř prostě balili, protože byly nějaký i potrhaný a ještě mám do toho dlouhý nechty, ale nějak se to povedlo trošku, no, musím se pochválit. Pak jsem to vlastně zalila protlakem, do toho přidala vodu a dala vařit cca tak asi na hodinku, hodinku a půl, aby se to uvařilo, jenže já to mám radši na pekáči v troubě, takže když se to dovařilo, tak jsem si to dala ještě upíct. A jak se říká, jak se navaříš, tak si to sníš. A taky, že i uklidíš. No, my to jíme s chlebem, ale každý si zvolí svoji vlastní přílohu, třeba brambory, nebo i rejži, co zbyde. Tak dobrou chuť. Nebylo to až tak.